20 koruna. Toto je papírová 20 koruna. Lidově dvacka. Někteří z vás ji možná nikdy neviděli, protože byl její tisk ukončen v roce 1996 a platit přestala v roce 2008. Poté ji plně nahradila její kovová kolegyně. Její papírovou podobu navrhl Oldřich Kulhánek a určitě si zaslouží vaši pozornost. Vypráví příběh Přemysla Otakara I., narozeného mezi léty 1155 až 1167, významného panovníka naší historie. Díky němu se například královská koruna předávala vždy nejstaršímu členu rodu a podařilo se mu upevnit základy Českého království. Jeho podobiznu navrhl Kulhánek na základě poznatků antropologa profesora Emanuela Vlčka, který se velkou část svého života věnoval studiu kosterních pozůstatků přemyslovců a Lucemburků. V horní části lícní strany je umístěna přemyslová královská pečeť, která sloužila k ověření pravosti královských listin. V podtisku bankovky je vytištěn bohatý reliéf brány Tišnovského kláštera, prvního ženského cisterciáckého kláštera, také nazývaného Porta Célí v překladu Brána nebes. Ten za vydatné podpory svých synů založila roku 1230 po smrti svého manžela Přemysla Otakara I. královna Konstancie Uherská. Navštívit ho můžete i dnes v obci předklášteří Utišnova v okrese Brnovenkov. Hlavním motivem rubové strany je královská koruna, Zajímavostí ale je, že je zde vyobrazena koruna, se kterou byl pohřben vnuk Přemysla Otakara I. Přemysl Otakar II. Koruna z pozlaceného stříbra je složena z osmi dílů, které jsou zakončeny střídavě královskou lilií a rovnorameným křížem. Po obvodu koruny je latinský nápis Toto jsou kosti Otakara vznešeného, pátého krále českého, odkazující na jejího nositele. Říká vám něco letopočet 1212? Ano, zlatá bula sicilská. Přemysl o takar první listinu, respektive listiny, získal od římského císaře Friedricha II. Symbolizuje dědičný královský titul a další významná privilegia, jako například právo svobodné domácí volby panovníka nebo neporušitelnost zemských hranic. Korunu a pečeť doplňují v horní části rubu štíty s dvouocasím lvem, který se začal objevovat jako symbol Čech od 13. století v době vlády přemysla Otakara I a s moravskou orlicí, která začala být užívána králem přemyslem Otakarem II krátce poté, co se stal českým králem. Lev a orlice symbolizují spojení Čech a Moravy v jeden státní celek.